Takže čau lidi a vítáme vás u Minecraftu, u adventure mapy Sea of Flame. A jsou tu se mnou Lolvegas, Expertos a Anakin. Čau. Tak to, měli bychom se tady začít rozkoukávat. Tak jo. Takže pravidla, ty neumím, tak já jdu zatím tady, hele. Je hello level 1, jdu rozbít tu. Hej ty, jdu hned tu krást. Ne, všechno majne. Takže je to mapa Sea of Flame 2. Je to od nějakého Vexe. Tady je nějaký, že to je něco otevřeného. Hodně šťastí. Ať spadneme do lávy. No. A no, umíte někdo anglicky? Já vůbec, hele. No, dobrý. Já ne. Takže fejl, to jsme si měli připravit, ale to je jedno. Tak jdem, hele, tady máš, krosi, ty jedno, jdeme prostě. Kde máte, jo, tady. Tady. Si nasadím gatě. Hoď mi trenky, díky. No. Hele, tak se jdem někam podívat. Takže já bych tady někam dal bednu blíž. Takže já bych jí možná, ježiš, jau, kam jsem se to propadl, kde to jsem. A na co jsem to napojen. Tak jo, hele, tak já dám všechno do bedny, co prostě no, mám u sebe. Díra dolů, jasně. Hele, tak asi půjdem vytěžit ten strom, ne? Jedinej, co tady je. Já nemůžu kliknout. Asi tak, no. Já nemůžu kliknout na bednu. Už. Já se jdu podívat okolo toho stromu. Já nechci spadnout, takže já na tohle radši líp. Hele, zkus. O, co to tady je? Já nevím. No, pořád nemůžu nějak tu tvoji bednu otevřít. Nějaká cesta to? Ježiš! Hele, Mr. Like. Ne! Fail! Kdo to je? Mr. Like. Je Mr. Like. Já se tam nejde musím nějak dostat. Ne, nestrkej mě, Anaky, ne. Co dáš? Hele, tady je nějaká česká nahoře. Hele, já našel taky česku. A je jich tam hodně česek. Děkuju, že jsi tam probůral ten. Sakra, ale já tam musím nějak... Jsem pak spadnu, protože on se sesypal. Máte někdo gatě? Jsou tam ty... Jo, je tam v bedně jsou. Gatě. Ale... V té bedně, co jsem našel já, tak jsou jenom lektvary. Je tady lektvar na regeneraci, na životy, na speed a na instant health. Sakra, tak hele, tady je spawner. Hele, já jdu, jo? Já jdu vytěžit. Vyčíme ho, ne? Jo. Já jdu vytěžit ten strom, tady je. Ale tam je nějaká bedna, tak já ji hned vyberu. Tak ani ničí se to strašně dlouho tou rukou, ale to je jedno. Hlavně, že už jsme zničili první spawner. Ne, mě něco spadlo, ne, nespadlo. Hlavně mě nestrkej, jo. Pod tím je bedna, nebo co? No, ne, vedle toho je bedna a já už to mám skoro zničený. To je do mě hlavně. Já můžu do bedny. Zaplinky, au. Tři. Hele, lidi, nevíte, jak mám vyskočit dolů. Já jsem tady... Skočit dolů? Tady normálně a takhle. Já se nechci nějak to rozbít, zabít. Já jim si dej něco pod sebe. Ačkej, jedinej gravel, no. A, tady. Ne, no. On málem spadnul, ale já jsem na něj vlezl ještě. Hej, já se jdu zkusit... To, rozbít ty pavučiny všude. To je nějaká, tady je nějaká... Je to trošku divný, protože tady je asi 20 pavučin. Tak jo, ale... Děkuju, Anakine, že jsi do mě strčil. Hej, spadl. Děkuju, že jsi mě tam... Spadl jsem na spring. Hej, já jdu skočit na ten ostrůvek z tohohle ostrůvka, ale nevím, jestli se mi to... Anaky, nerozbij to. Ne. Jsou tam koleje. Hele, tak lidi, já jsem z toho. Tady jsou koleje spadl. Do tunelu. Hej, nahoře je sapling, já ho jdu vzít, jo. Ale nevím, na čem nám tady poroste. Jo, na hlíně. Hele, tady to je bod, kterým se dostaneme všude. Já nemůžu otevřít ty tvý bedny vůbec. Ale pojďte víc. Někdo do ty díry, kde jsme my. Hele, počkej, ale já potřebuji najít hlínu, já jdu hledat hlínu. Mm-hmm. Protože já už mám 3 saplingy. To chce nějaký meč.
Takže... Jeden tak, no. Obchod, aby jsme mohli zničit... Krosáku, máš dřevo? Jo, mám. Uděláš dřevěnej meč, aby jsme mohli zničit ty pavučiny, aby jsme se dostali dál, protože to je trošku divný. Jsou tam koleje, to za prvý. Jo. Jsem tady uměnej. Máte někdo crafting krabičku? Ne, krabičku. Ty jedinej máš prostě dřevo, ty si vytěžil ten strom. Mhm, takže sem dávám crafting krabičku. A meč si chtěl nebo krumpáč? Jo. Já mám speedy. Meč si chtěl, jo? To chce meč, protože on nejrychleji zničí ty pavučiny. Krosáku. Mhm. Koukej, jak jsem rychlej. Chceš se tě probojovat, jo? Wow. Já mám elixíry. Tak ať se ke mně to propojí. Tady máš ten meč na ty pavučiny. Chce někdo elixír? Ne. Ale tady jsme se dostali tamhle na druhou stranu a zatím tady koputá. Já všechno vypiju. A i vám jdou otevřít, ne. Vám jdou otevřít expertusovi truhly? Ne. Mně taky ne. Hej, pojďte někdo z... Hele, počkejte, někdo zvoní, já se jdu podívat. Mně to jde otevřít. Zrovna na mě někdo zvoní. Pojďte do TT, do krosáku, pojď za mnou. Hele, glowstone tady někdo vytěžil. Krosáku, jsem za tebou, pojď za mnou. Tak jo, tak to pro mě nebylo, škoda. Kde seš? Skočil jsem dolů. Jo. Tak... Tady. What? Vidíš, tady jsem. Auč. Já jsem tady v těch pavučinách a tady je truhla. Ale já ji nemůžu otevřít. Proč jej máš vůbec OP? No, já nevím. Asi já ti jak... OP, abys mohl otevírat. No a jak se dostaneš nahoru? Já taky nemám OP. Že bychom tady viděli, hele, je v pravidlech, že nesmíme nic ničit. Ne! Až jedno uhořelo se mnou. No, tak to je dobrý, failový. Ale ne, něco je v bednách, ale měl jsem asi u sebe stack písku. Co je v té bedně? Sakra, uhořeli saplingy. O, v té bedně co je? V té bedně je. Ten kamenný meč, krumpáč, kamenná lopata, motička a... Já nemůžu do ní vůbec. A sekera, všechno prostě... A jsou tam dva chleby, pak je prokčov, nebo co to je? Hej, proč nemůžu dobat? Pak je mushroom Steve, hobový něco a další ten chleba. Takže jídlo, všechno. A proč nemůžu dobat? Hele. Hej, ale víte, to mě ten naštvalo, měl jsem u sebe strašně moc toho. No a jak se dostaneme teďka nahoru? Že by jsme si tady vytěžili trochu stonu. Možná jo, ale já nic u sebe nemám. Já mám. Já jsem o všechno přišel. Chce někdo jídlo? Ne, já jsem plnej, protože... Vemte si to tady. Hej, tak já se jdu prokopat, jo? Mhm, hele, a dáš mi expertu si OP, aby jsem mohl otevírat truhly? Já jsem ti dával OP, ne? Jo. A mě? No, mě ne. Něco jsem našel. Mě si nedával, nebo dával? Teď... Pojďte za mnou. Se podívej. Zkus to ještě jednou. Ale já jsem tam míst... A to je velký O nebo O? Teda to je O nebo nula? Já nevím, to je O. No tak nic. Ale u tebe, u toho krosák. No tak to je O. Jo, aha, já napsám. A dáš mi to taky? Tobě už jsem dával. Ale já nemůžu otevírat nic. A tak to máš logi. Tak mi to dej, prosím, jedno. Děti, už jsem ti dával OP. Aha, teď jsem nenapsal O zase. Ještě trochu. Protože my máme jo, už teďkom OP. Jo, a můžu se koukat do truhel. Experto si? Pojď sem. Ty jsi takovej ten, co z toho moc neztrácí. Našel jsem nějakou cestu. Ale zase hodně umírám, hele. To je jedno, ne. Tady jsou samý pavučiny. A zombíce. A potřebujeme se teďka nějak dostat nahoru. Zombí! Jenom ten meč mi můžeš dát. Dobře. Já už nemám meč. Hele, Amani, do toho. Saplingy u sebe. Já mám jeden sapling. Jo, aspoň něco, hele. Já jsem ztratil 3 saplingy a to je moje chyba prostě. Hele, tady je hlína, hej. Vyzkoušíme ji prokopat. Kdybychom
jsme našli diamanty. A k čemu nám já slyším zombíky. Jo, tam jich je hodně. Kolik? Hodně. Tak, jeden. Tak koukej do ty díry. Hele, tam máme už i hlínu, kterou potřebujeme na stromy. Jsem tam na ně, na všechny, jo, tak pojď. Pojď, mládím tě motykou. Další. O, tady toho uhlí. Co to je? Aha, to nejsi ty. Hele, tak já jdu to natěžit trošku. Pavouk. Sakra, pavouk. Kostě. Pavouk, kostě, creeper. Au. Bude až vzadu. Jsme na něj dva, toho dáme. Cítím. Sračku. Já si sežeru ten chleba. Já si sežeru maso. A polívku si dám na potom. Ale mám míst kažený maso. Jo, yes. Ale nejdeme ven, protože tady toho moc není. Pojďte ven. Já mám srdíčka. Máte někdo cobblestone nebo dřevo nebo já nevím co? Já jsem něco po někom pozbíral a něco rovně. To pobylo po mně. Hele, už jsem otevřel jednu bednu. Zrháme, pojďte nahoru. Jo, hele, už se mi podařilo otevřít bednu. Pojďte všichni nahoru, musíme se tam nějak dostat. Já už jsem nahoře, tak jestli chcete udělat nějaký přístavek. No, já bych udělal nějaký přístřešek. Jak máme hlínu, takže máme na stromy, aby se nám rozmnožili. Rozmnožování. Počkej, musíme mít, ale tamhle jsou Tome, pojď se nahoru. A je noc. Já jsem nad váma. Okay. Tak postavte něco z písku. Hej, hoď nám sem písek. Z písku. Na tebe, Peťo. Počkej, bacha. Já půjdu sem nahoře. Bacha, běž, ať tě neschodím dolů. Hej, tak počkej, já ti to potom to vynahradím. Já, ty jsi tě vyhodil. Počkej chvilku. No a teďka si to můžeš zničit. Počkej, já jdu svojí cestou. No dobrý, jsme zpátky. Hele, vyzkoušejte zničit jen ten gravel, možná pod tím budou třeba nějaký krabice. Jo, bedny. Hele, a tady našel jsem další díru s pavučinama. Jo, ale to myslíš kde? Tady? Jo, to je tam, jak jsme byli předtím, jak mě tam zabili. Ale já bych se podíval. Pojďte za mnou, já vím kudy. Experto, si pojď za mnou. Počkej, já vím, kde je ta díra, ale já to. Ale já zkouším to oddělávat tady gravel, jestli pod tím gravelem něco není. Zajímalo by mě, co je pod těma pressure plate-ama. Nebo jestli to je na nic tam není, to je značení. Ojej, co to je? Hele, ale já zničil ty pressure plate. My musíme sehnat někde železo a vykratit si vozík. Jdeme dolů? Vozíky budou, třeba vozík a pozor, ne. Jo, vozíky jsou dole, já tady tu mapu hrál v Singplayeru. Ty jsou, myslím, že dole. Tak už. Jo, tak nespadněte. Užijeme si krásu F1čky. Takže já zatím udělám zase pár z těch. No. A bacha, tady tam kde budou creepři, jo, tak bacha. A je tady. Je tady první čestka, jsou tady ta komplet zlatý věci. A čestky v tom a postel. Torče, každý si vezme jeden vozíček a čestky. No ale jde jste. Čestky ve vozíčku. Šli jsme do té díry s těma pavoučinama. Takhle jste proti. No. Aha, vy jste šli až dolů, jo, dobře. Ale arena. Arcane Ruins, co to znamená? Já nemůžu otevírat ty truhly tady ty. Musíš to rozbít. Jo? Na tím musíš rozbít. Zase, kalhoty. Hele, tady bude ten monument, ne?
by mohl být, když je to tady takhle hezky ozdobený. Takže já mám... No já mám 8 těch koláčků, 16 torčů a každý si vezme jeden vozík. Já si vezmu 2 kalhoty radši. Já si vezmu... Tak pojďte. Ale chce někdo lektvary? Já jich mám plno. Já zatím jsem... ne, hele tady asi, jo tady budu... Našel jsem CDčko, jukebox, sklo, glowstone, a kde se torč, to, tamto. Hele, aha, on je tady se mnou expertos, tak nic. Pojďte se mnou, pojďte rovně, protože o, tady je nějaká velká chodba. Hele, a dáte mi něco z té zlatý výbavy? Victory Monument. Schodil, krsa. To je Victory Monument. No Victory Monument, když ho doplníme, tak už jsme dodělali tady tu mapu. Jo, pojď. Co tam všechno musíme dát? Se podívej, ale neschoď mě. Bílá vlna, oranžová vlna, vlna. Oh. O, já malém spadnu. Tak pojďte za mnou. Hele, tak já tady něco hodím do toho. Do bedny, tady hodím do beden. Hodně toho, co mám, takže bedna, tady to. Počkej, Anakine, stůj. No, a šlápni tady na to a dostaneš se někam dál. Prostě běž rovně do těch dveří. O, tady je ta knížka. Jo, tam je ta kraftící. No, a aby jsme mohli udělat nějaký lektvary a tady jsou na to jsou ty součástky. Tady je hodně věcí. Oh, no, tak to ano. Máme postele 3, je vezmu jeden koláč. Torče tady jsou. Ale co to je netrvárt? To taky bych věděl rád. Ale tak já vezmu obrazy, kůži, redstone torče. Jo, sandstone, glowstone, jo, hlavně saplingy vezmu. A můžeme hned postavit si barák. Já zase, pojďte za mnou. Lidi, já zase se v elektvarech tolik nevyznám, tak... Já vůbec ne, hele. Já trochu jo, já si zkoušel dělat nějaký a... Hele, tak já na to nemám materiál. A potřebujeme hlavně skleničku, tak jestli... Je, hele, tady level. Má tady někdo hodně těch mečů, protože jako pavouk? No ale tam je jich víc, tam je creeper a kostě a tak dále. Když jsem to říkal, tam je to páčka a to se otevřou v okno. Teda skla. A level 1. Ale kde je ta páčka? Jo, tady. Ej, já si jdu udělat... Nemáte někdo stony? Hele, já mám... Jo, já mám stone pickaxe a na tý mám efficiency 1. Co to je? Co to znamená? Já se v tom moc nevyznám. To jo, znamená, že budeš asi rychleji kopat nebo... Jo. Nebo super. Něco takovýho. Ale pojďte někdo... Nemáte někdo aspoň meč nebo něco? Já máte. Mám jeden meč, ale ten můj. Ale tak já vyzkouším jezej. Chceš to roztlačit? O, jsem mrtvej. O, oh, ani málem zabil taky, já ho... Ježiš, creeper. Ne. Já se za váma dostanu. Víš dál, ať hlavně nebouchne ten creeper. Hele, já lidi tady hodím čestku, jo? A hodím sem nějaký ty lektvary, nějaký co jich mám hodně, nějaký nepotřebný věci, teda no hele, nechám tam sapling, vozík. Ne, on je taky zabil, rychle běžte pro tam, tam pro věci. A kalhoty, tohle, no a to si nechám, co ještě nemám. Snad ne, zmizej, ne. Ne, do 5 minut by se měl respavnout. Hodím tam voko, ceduly, no tohle si nechám. To já běžím tak rychle, že to nestíhá načítat. Ale mám ti zachránit ty věci? Jo, klidně vem úplně všechny. Hlavně ať ti někdo má. A pak je když tak dej do beden, když, ale tam je to hodně, já jsem měl skoro plný inventář. O, tady je někde nějaký vstup dolů. Hele, co to je? Jo, to je ta, ono to svítí úplně... Úplně hezky. Tady jsou ty lektvary. Ale to seber to, když tak Anakine a uděláme nějakou truhlu, ne? Co to je za vstup dolů? Ale co mám sebrat? Hele, já prostě všechny ty, hele, ničte všechny ty bedny, který prostě vykradete. Ale budeme chodit spolu, ne? Nebo se rozdělíme? Ne, prostě budeme chodit spolu a neumřem. Hele, tak já hej, kam pojedem, doprava nebo rovně? Tak hej, tak my jdeme s tím, s Anakinem doprava a vy běžte rovně. Prostě něco najdeme, jdem. OK, dobře. Třeba najdeme prostě vlny. Sekiru, meč a lopatu. Jo. A nějaký ty Anakine, hlavně mě nestrč.
Hele, to já u sebe všechno tady to neměl. Ne, mě ujel vozík. Sapling, sapling. No. Hej, počkej, to já radši půjdu dát to do bedny, protože tady ta už je plná. Hele, tak já všechno vezmu. Hele, teďka vezmu. Vystupujem nahoru. Takže já všechno vezmu a dám to do jiný bedny. Co to je? Pár věcí. Hey, expertu si ještě tady jsou nějaký věci, tak já je taky seberu. Jo, a pojď. A nějaký ne? No. Už jsi tady? Mám lagy. Hele, tak my máme jet teda rovně, jo? Jo, protože já vidím čestky. Jo, dobře. Ale to je prostě úplně někde jinde. Úplně jsme divně. Ty vogo, tady je to plný. Jo, tady je ta velká místnost. Tak pojď za mnou, podívej se, kde jsem. Jo, tam já. Jo, hele, expertus, já ty nemáš dřevo? Nemám, mám u sebe jenom... Nemám u sebe ani jedno. Že bych to udělal nějaký... Ale proč je zase tady tma? Kdo to zase zavřel tu páčku? To nevím. O, on hoří, skytal. Hořím, no. Dobrý. O, no, dole je to, počkej na mě, prosím tě. Dole je... Já vím, že? Ne, ne, ale ne hlavně, dole je nějaké... Já jsem dám nějaký... do bedny všechno. O, tady jsou úplně obří pukliny. Takže já to dátám tady do té bedny, která ještě není plná, tak jdu to sem dá. Hele, já budu nahoře, nebo tady skoro nic není. Hele, jsem se poučil. Už radši všechno dávat do bedny. Hele, teď jedeme rovně. Aha, já nemám vozíkem. Jedeme vozíkem, jo? Tak já... Jedeme rovně, jo? Tak jo, dobře. Jedeme rovně, je to tam nastavený. Ještě nevím, no. Tak to tam jde a já tě roztlačím. Sakra. Já jsem odjel. Ne. Počkej, proč to nefunguje? Běžím, nesmí se trefit. Já si vezmu jeden vozík, no. Hele, musíme jet tady rovně. Vlastně. Tak roztlačíš mě, prosím? Díky. Anakine, počkej na mě. Já už to jedem. Šel jsi k těm sklům? To je hezký, co? Co nedá dostat, tam je plno zombíků a všeho. Hele, hodně dobrý. Hodně dobrý, kdo to postavil. Taky jak dlouho, že jo? Taky to fakt, to je taky pravda, to mohl taky hodně dlouho stavit, no. Ty krásu, kam to jedem? Počím, jedem někam na povrch. No. Jo, vy se dostanete k praseti. Jo. No jo, hele, no už jo. Vidím praseti. Takže a zkuste tam něco najít. Tak jo. Hele, vyzkouším. My se jdeme dostávat naším labirintem. S Anakinem. Jo, labirint. Já potřebuju ty meče. Hele, vozík. Anakinu vozík. Au. Otevřít, zavřít. Auč. Creeper! Au. Otevřít, zavřít. Creeper! Jo, díky. Tak. Au. Katedrál of Zombík! Matinku hápka! No, a tamhle je portál do Nedru. Jdem se tam podívat. Bacha, Enderman. Třeba bude něco v Nedru. Vidím. Hele, hele, a už bitky, a už jdou bitky. Pigmeni proti těm zombíkům. A na Gine, kam jdeme? Já musíme to, ale ty to vyčistit, ty nemáš moc. Jau. Ne, nech mě. Počkej, já se musím najíst. Do masa. Házej ty zombíky do lávy. Zatím po mně nic nešlo, no. Ještě. Já musím stát, aby mi to už to hangli, to vy to. Vy, o, jak se mám a, aby mi toho tolik neubral těch. To... Anakine, jdeš za mnou? Jo, já musím koupat, že se mi trošku aspoň dobil hápku, protože tam je zombíku a tady toho všeho. No, proč tam dal dveře? Jen tak, ze srandy. Hele, já jsem se dostal teďka někam dolů. A jdem. Tak my jsme v Netheru, tečka. Tak teď jsme v Netheru, no. Ale to je hezký, ne? Tady Lugeon. Oh. Au, něco pevo odhodilo. Lol, tady, ty vogo, co to je?
slyšet. My, já jsem v Dungeonu 14. Ale Dance Dungeon Above 16. The Flame. Dungeon 14. My jsme v Dungeonu 16 a jsme v Nedru. Ale to tady fakt divný. Oh, já jsem to, no, slušný. My jsme v Dungeonu 14. Ale to všechno někdo vyměnil. Nemáš cobblestone? Nether tracky za... Nemám, ale já si tady udělám čistku a všechno nahlásím. Ale XP, ale nebudem chodit nějak moc daleko, ne, abysme se nestratili ještě. Jo, ano. Sakra, dobrý. To je hustý, ne, voda místo, voda místo lávy. Jo, no, ale tak Nether by měl být spíš oheň. Super, no, já jsem se zase to... No tady nic není, tam můžem se vrátit. Zase jsem umřel, takže celou cestu běžím, zase. Já mám sandstone. Tak tam postav z toho, postav tam, máš písek u sebe? Sandstone. Hlavně nebouchej do pigmenu, pak do nás všichni půjdu a to je hrozný pak. Já vím, já jsem to zažil. Já právě taky, proto radši na to upozorním. Hele, nebo tamhle nahoře, ne, abychom se měli vrátit. Tam. Já už jsem se ztratil, hele. Já nevím, jestli... Ale tamhle ten lapis lazuli blok, tak já ho vytěžím. Mm-hmm. A bude, Anaki, ne? A bude mít něco do monumentu. Mm-hmm. Ale tam potřebujeme lapis lazuli blok? Hej, tamhle jsou diamanty. Fakt. Hej, místo toho glowstoneu. Ty krásu, já mám spadnu, tak jedeme vytěžit. Anakine, postavil jsi tam jakoby... Ale jak, hele, já to nevytěžím kam... Počkej na mě před Dungeonem 14. Já už jsem mnohem dál. Jo, ale zlatým bychom to mohli vytěžit, hele, já to vytěžím a pojdeme. Mhm, hele. A no, super. To je celkem tvrdě, ne? No, teďkom jak se tam dostat? Horší problém. Já u sebe nemám žádný bloky. Jedině tady trošku natěžit toho sněhu a udělat z toho bloky. No. Aha, takže už mi došla i lopata. Ale pár bloků mám, hele. Mám 12, 13 bloků. Uděláme parkour. Vystavím parkour. Tak postav, postav schody, aby jsme se mohli dostat nahoru. Ne, že by si ty postavil věci a já bych se pak nedostal k tobě. Jo, hele, tady je to fakt kousek od toho. Hele, já mám jenom sklo a po sklu nevím, jestli se tam máme dostat. Po sklu. Ne, sklo ne. Hej, dostaneme se tam přes to, já vím přes co. Pojďte, nech to na mě. Ze sněhu, ne, jo, ze sněhu jde udělat blok. No, teď jo, já už mám ty bloky. Tady je ten velký duch z pekla. Jo, ten, jak se jmenuje, sakra, teď jsem to zapomněl. Poště. Go, no já taky nevím. Vypadně! No, vypadně. Já jsem se dobře bugnul, ale furt mě to bude brát zpátky. Tak. Tady koště tam. Já tam jdu po těch, ale nevím, jestli to dokážu. Ještě pár bloků, XP, a měl by jsem to. No já už jsem tam. Ty už seš... U diamantů, hele, ale jsem vedle. Já jsem tady. Hele, já tady zkouším vytěžit tím kamení. Anaki, ne? No. Ale myslím si, že to nepůjde. Zkuste se dostat jakoby... Ty se zkus dostat do toho Dungeonu 14, Tome, já dokážu. No já už jsem tam byl, zkus tam jít, protože já už tam tvořil cestu. Hele, XP, já jsem to zničil, mě z toho nic nevypadlo, ten jeden diablok. Hele, já jdu zatím za expert, to se má tak. A z toho ti nemá padnout diamant blok, z toho ti má padnout jeden diamant. Jo, Dungeon 11, hej, našel jsem nový dungeon. Já vím, no, hele, ale mě z toho nic nevypadlo ještě. Oh, no, tam je dobře, tam je dobře zombíku. Tam nejdu. Tak musíme najít to železo, aby jsme mohli vytěžit, nebo TNTčkem bychom to mohli vytěžit. Když tak, hlavně když najdete tu... O, oh, Tome, když jste se dostali do toho, jak tam byly všude ty baráky, tak jakoby spadli jste dolů, nebo jste šli rovně po těch kolejí, na začátku úplně? No. Jak tam všechno hořelo? Aha, já spadnu lehce. Ne, já se zlova se tě podkopával. Hele, tak pojď najít cestu na zpátky a půjdeme všichni do dungeonu, prostě tam, že zatočíme doprava. No počkejte, já jdu za váma teďka. Půjdeme dál jakoby my. Mhm.
OK, tam mi to tady proskoumám, ale já bych hlavně potřeboval lopatu a železný krumpáč. Ale XP, ale to, já taky nemám nekonečné místo na disku, tak by se to taky měli za chviličku. No já si ji zakoupu to kolik už máš. A hořím a chci. Počkej, já se podívám, kolik mám místa ještě. Vydržte lidi. Hele, jsem na povrchu. No, mám, měl jsem nějakých 83 a mám 39. Jo, no, tak to jde, hele, tak ještě, tak to dáme ještě tak 14 minut a pak to ukončíme. No, hele. Aby věděli prostě, že žijem. Teď jsou ty prázdniny vlastně vánoční. Ty vogo, ne, už po nás střílí. Gásti? Jo, gásti. Ale koukni se, to je docela velký tamhle dole. Pojďte, jako byste zatočili doprava, já tam potřebuji pomoc, jak se nám dostat dál. Já vím, já jdu teďka s expertosem, já jsem šel jakoby rovně a já jedu najít a my se jdeme dostat dál. Zkusíme najít ty vlny, no musíme najít prostě ty vlny. Tady je nějaká area. Tome, vy jste byli u nějaký areji, ne? Nebo arény, nebo co to bylo? Ne, my jsme byli u takového prasete, jsme se dostali k praseti. Já jsem taky u prasete. Do toho prasete jste šli rovně? No a tam je pak portál do Netheru. A musíš se tam portnout? Jo. A jak jdou prasata už po tom tom? Tak jedu za váma. Tak, už máme další glowstony. Hele, tak si teď hele, tak jdeme všichni naspátek a postavíme si barák. Tak počkejte, já jdu aspoň teďka aspoň nějaký základní. Hele, ale musíme najít cestu ven. Počkej, a teď kudy, jo? Dungeon 16, počkejte, já jdu za váma. Doufám, že si budeš pamatovat cestu. Hele, když tak si zapamatuj souřadnice, jo? Jasně, jo. Hele, tamhle něco je. To vypadá jak ten a jak, no já nevím jak co to vypadá, počkej co to je. Co to je, hej. Potěžte trošku sněhu. To jsou houby, ne? No, tady něco. Netrvá. Co to je? Jo, to je Netherwart. To přibylo vlastně. Experto si, kde jste? Jípněte zombíku. Ale když tak se porní za náma, protože my nevíme, kde jsme. Ale my jsme u... To se nesmí portovat. Úplně mega, mega a, to... Jo, ale už jsme to našli, to je ono určitě. Ne, ne jako portovat, ale ne, že by se sportnul do Netheru, aby jsme viděli, kde je tvoje jméno, aby jsme když tak... Hej, experto si tady to je. Jo, no ale už jsme to našli v pohodě. Já jsem jako v tom Netheru, ale nevím, kudy jsem šel. Aha. Hele, tak pojď se prnou nazpátek. Tamhle jsou lapis lazulit bloky. No, a kde jich je hodně, tak tam jsme. Vypadněte šmejdi, za mnou nepůjdete. Tak jo, hele, já už se portuju nazpátek. Creeperové! Já tady počkám na toho naskytoxe. Já jsem u těch ledů, jakoby, tam jak je hodně ledu. Tam to je všude, hele. No hele, pojď. Košťák. Vidíš tam takovýho líktacího gásta a nahoře diamanty úplně nahoře? Ale ne, viděl jsem gásta, ale neviděl jsem diamanty. Hele! Ten gást po mně právě střílí. Já jsem si říkal, proč střílí. Kost... On totiž střílá, no. Zpamatuj z košťa. A ten gást není zrovna moc mírný. Jo, a máte chodit podle glowstoneu, že jo? Hele, někdo napsal. Hele, já jsem našel Dungeon 12 a 13, a tady Dungeon 12, shut up, spider, aug. Já nepůjdu do žádného Dungeonu radši. Ale v každém Dungeonu by mělo být to? Monument, jakoby do monumentu. No. Vydržte chvilku, já jdu teď chviličku, za chvilku jsem tady. Tak zatím mluvte. Dobře. Tak já tady natěžím trošku koblu. Hej, tak já bych se potřeboval dostat z toho pryč, no. Tak se zap, jestli nemáš nějaký důležitý věc. Ale ne, ale že jo, jak se dostaneme zpátky? Kam? No, jsi už zpátky v tom? Já už jsem zpátky v zemi, teda nám normálně. Jo, tak to já se jdu to taky zabít. U, to je hustá místnost. Ne, teď se porneš u toho, teď se dostaneš k tomu k portálu. Neměl jsi nějaký důležitý věc? Ne, ale já se nemůžu zabít.
Hele lidi, hele, tak... já už budu muset jít, takže si tu necháme na příště. Hele, tak aspoň se vrátí do toho, do, normálně do té země a postavíme nějaký malinký baráček za těch 9 minut. Hele, mě napsal Minecraft Out of Memory. No, tak to asi ukončíme, ne? Omgláda, kde? Takže, no, tak... Proč jdeš za náma? Tak jo, OK, tak to asi ukončíme. Takže lidi, loučíme se s váma u chyby Out of Memory, takže čau. Ne, v pohodě. Čau, pozdravte lidi. Tak čau. Čau. Jo, čau.